průběhu let 2019 až 2023 proběhl v 6 vybraných českých věznicích pilotní program Good Lives Model, který se zaměřuje na vězně odsouzené za násilnou trestnou činnost. Poslechněte si unikátní výpovědi přímých účastníků, ale i těch, kteří za projektem stáli a věří, že má takový program za ostnatými dráty českých věznic smysl. Věznice se zapojila do programu GLM z toho důvodu, že byla jako jedna z několika věznic oslovena generálním ředitelstvím a zapojena do pilotního projektu, který generální ředitelství, potažmo vězeňská služba, chtěla prověřit. Tento terapeutický projekt, program probíhal ve věznici od tuším listopadu 2019 do července 2022. Na realizaci programu GLM jsme museli věznici připravit v mnoha směrech, jak personálně, tak organizačně, tak prostorově. Organizačně sladit práci zaměstnanců, kteří se do programu zapojili, personálně samozřejmě vybrat ty pracovníky, kteří se tomuto programu budou věnovat, a prostorově prostě najít vhodné prostory tak, aby tento program mohl být realizován. Vybraní vězni, kteří se účastnili programu GLM, nebyli separováni od ostatních vězňů a byli standardně na svých oddílech a plnili programy zacházení. Myslím si, že by bylo vhodné, aby odsouzení, kteří absolvují terapeutický program GLM, nemuseli být dále navráceni do standardních kolektivů a nepřebírali vzorce chování ostatních odsouzených a mohli dále prohlubovat tyto znalosti, které získali v programu GLM. Při své možnosti navštěvovat setkání odsouzených, kteří absolvují program GLM, jsem byl překvapen tím, že odsouzení, kteří zůstali, k tomuto programu přistupovali a byli ochotni a schopni se tomu věnovat. Se záměrem přerušení tohoto programu v naší věznici jsem se setkal, a to bylo v případě, kdy došlo k zúžení původního týmu, kdy z původního týmu dva členové ukončili činnost a v podstatě zůstali jenom tři, kteří dále pokračovali. Zpětná vazba nám je poskytována organizací Volonté, kdy nás informují o tom, jakým způsobem odsouzení dále po propuštění z výkonu trestu pracují a pokračují. Pozitivum tohoto programu vidím v přesahu tohoto programu, kdy program v podstatě přesahuje až mimo umístění odsouzeného v nápravném zařízení. Věřím, že tento program může napomoct odsouzeným, kteří ho absolvují a kteří ho berou vážně, kteří se z toho opravdu něco odnesou, a věřím, že může být napomocen v dalším jeho životě i po propuštění. Do budoucna bych jistě pokračování programu GLM doporučil, vzhledem k přesahu tohoto programu, a myslím si, že dobré myšlence tohoto programu bych ale doporučoval, aby se odsouzení, kteří se tohoto programu účastní, mohli být separováni nebo odděleni, anebo nevraceli se do původních kolektivů odsouzených, kdy je možnost strhávání a zpětného návratu k naučenému jednání z minulosti.